já vás zase zdravím. Dneska už je další den. Já jsem totiž absolutně byla neschopná a vůbec jsem nedotočila to, co jsem chtěla dotočit. Takže já takhle tady na to navážu úplně, jak bych to řekla, z jiného místa a jiného času, ale každopádně mám teda musím říct, že s Kesí se nám daří. Dneska půjdeme zase na výšku, takže jo. Já mám moc velkou radost. Možná se mi podaří, aby se mnou jel i přítel, který by nám natočil nějaký záběr s dronem. Takže to by bylo úplně perfektní. No a já teda ještě teďko jedu rychle domů. Potřebuji si vzít nějaký věci, potřebuji už něco udělat, takže já se vám pak zase ozvím opět hlásím tady takhle krásný sluníčko. Chci říct, že se trošku třpitím, že už nejsem úplně takový fanoušek, ale jak můžete vidět, já jsem se na sebe vzala hezký bílý tričko, protože stále doufám, že se Matěj rozhodne přijet, protože bych byla fakt ráda za to video, takže ne, jsem taková ta otravná holka, která když někdo něco potřebuje, když teda něco chce, tak je to takový, jakože prosím, takže doufám, že ho nakonec přemluvím. Každopádně je to smyšlý, že ne, takže já do teďka akorát dostala, mám ještě pár věcí, které si potřebuji udělat, protože já teď, jak jsem říkala, tak za pár dní odjíždím na dovču, takže je to docela taková sranda. Mám tady ještě dneska spěchat s kamarádkou, takže doufám, že to všechno nějak stihnu a dám dokupy. No, já se vám moc bestaj. Ahoj, ty jsi úplně hnědá. Ahoj, Tore. Pony. Ahoj. Tak já mám pro vás ještě takovou jednu menší drobnost, jak jste tady mohli vidět poníka, tak on patří jednomu pánovi ve stáji, který ho měl vlastně pro svoji dceru, no a dcera už ho nějak nechce nebo prostě nechce jezdit, takže mě tady byl svěřený mě a mojí kamarádce, aby jsme ho naučili nějaký drobnosti z lonže, z ruky a pokud bychom měli nějaký dítě, který by na něj bylo vhodný váhově, tak ho dát i trošku dokupy po té jezdecké stránce, protože on je čtyřletej, ale neumí vůbec nic. Nebo už možná pětiletej, ale je to takový docela škoda, takže tady mám vlastně novýho člena k práci. Poníku už je hotový, jak jste mohli vidět, tak jsem brala jenom takhle extrémně rychle na lunch. Já vám k němu řeknu pár slov, jak jsem teda říkala. Tak je to poníček, kterýho jsme tady dostali ve stáji s kamarádkou, k tomu bychom ho naučili nějaký drobnosti, respektive hlavně nějakou manipulaci z ruky a nějaký úplně lehký jako lunch a takhle. Takže uvidíme, jak se nám to podaří. On je čtyřletý, je teda obsedlej, ale docela dlouho se na něm nejezdilo, takže... Jú, takže si myslím, že to bude velká sranda, až se na něj někdo sedne. No a uvidíme, protože teda musím říct, že to je strašně sladký zvířátko, je strašně roztomlé, já jsem ho zapletla, protože mi ho bylo fakt líto, jak byl úplně celý slepený. No a teď ho půjdem za chvilku vzít osprchovat a já si teďko teda vezmu Kesí. Ještě bych teda řekla s Kesí, že já jsem ji chtěla vzít původně na lunch, akorát, nebo na lunch, o čem to povídám, já jsem chtěla říct, že jsem brala na lunch poníka, ale že jsem chtěla vzít Kesí ven, ale nakonec ji vezmu jenom projít z ruky, protože si na ní nechci sedat. Já jsem teďko na ní seděla poslední dva dny. V podstatě tři, takže si říkám, že by mohla mít teďko volný den a jakoby, že by nemusela mít jezdce na zádech, takže půjde jenom z ruky, půjdeme dělat zase nějakou takovou tu naší typickou práci.
My už se tady jdem s Kesí projít. Kesí dneska nějak nechce, tak uvidíme, jak to bude, až dojdem na louku. Každopádně jdem teda takhle z ruky a já vám chci říct takových pár updateů, co se týče Kesí, který mám. Za prvý vám chtěla říct, že Kesí se strašně rychle učí, úplně extrémně, a já mám z ní obrovskou radost. Jak víte, tak my pracujeme už nějakou chvíli na stranových cvikách. A Kesí se naučila úplně krásně ustoupit zádi, ustoupit plecema, ustupování na holeň, a mě to dělá fakt obrovskou radost, protože já vám třeba musím říct, že ustupování na holeň jsem uměla, zádě jsem uměla, ale plece jsem neuměla. Takže se vlastně s Kesí učím a dělá mi to fakt strašnou radost, protože ona je tak suprová a tak rychle se učí a všechno, takže mám s ní strašnou radost. No a při posledním videu na YouTube, jak jste mohli vidět, tak si sundala, nebo před posledním, já nevím, jak mi vlastně ty videa vyšly, ale sundala si podkovy. No a my jsme teďko nakovali teda na všechny čtyři, nejenom na přední, jak jsme měli předtím, a jsem za to ráda, protože my tady máme hodně šutrů, takže se Kesí chodí líp, no a celkově je to takový ideální, takže mám radost. My už se tady vracíme z naší 15-minutové procházky. Vzala jsem tady takhle Kesí jenom rychle na louku, protože jí fakt žerou mouchy. A půjdem asi na jízdárnu dělat pár stranových cviků, no a pak jí udělám nějaký hezký wellness. Uděláme wellness i poníkovi a pojedem. Pojď. Jak jste mohli vidět, já už mám všechno hotové s Kesou. Kesí je osprchovaná, máme dopracováno, mohli jste tam vidět i naše takový malý srandy. Zkoušela jsem s Kesou skákat jakoby z volnosti, bez vodítka, křížky, takže to byla docela sranda. Taky jsme dělali rychle nějakou naší stranovou práci a tak. Já mám z ní zase velkou radost. Byla šikovná, byla hodná a všechno, no. A teď jdem na poníka. Jakoby, já se vám tady takhle rychle ozvu. Je 9 večer. A my jsme teprve poníka udělali, aspoň trošku čistým poníkem. Zabralo nám to reálně asi hodinu, možná hodinu a půl. Takže poměrně strašný. Pojď, Tore, neklepej sebou. Takže tak, no. Takže velká sranda, super. No a já se tady takhle asi s váma pro dnešek rozloučím. Zdravím takhle zase na konci. Já bych vám chtěla jenom říct pár takových drobností a tak nějak upřesnit věci, co se týče Tora, aby tady nevznikly nějaký debaty, lomeno, prostě představy, o co jde. Chtěla bych to teda uvést na pravou míru, protože já jsem to v tom videu nevysvětlila úplně dobře, a jde teda o to, že Tor není můj, nemám ho v pronájmu, nic takového. Je to jenom koník ve stáji, o kterého se starám a snažím se ho se svojí kamarádkou něco naučit. Takže to bych chtěla říct, taky bych teda chtěla říct, jak už jsem zmiňovala, takže to Toreček je v současné chvíli, myslím si, že 4 leté, je to poníček, nic moc neumí, je obsedlej, má nějaký základy, ale dlouhou dobu se s ním nepracovalo, takže je to v podstatě úplně čistý list. A je s ním teda obrovská sranda, no a prostě snažíme se ho naučit všechno, snažíme se mu ho naučit manipulaci, launch, pokud bude nějaký jezdec, kdo je na ní adekvátní vejškou, vahou a vším, tak bychom ho rádi naučili něco ze sedla, ale je to prostě maličký poníček, jak jste mohli vidět, tak jsem vám to jenom takhle chtěla přiblížit, že teda mám novýho člena týmu. Není to úplně člen týmu, ale je to prostě koník, o kterého se starám, takže chápete, jakoby je to člen týmu, ale není to jakoby můj kůň a není to moje zvíře,
a nebudu s ním prostě pravděpodobně pracovat asi moc dlouho, ale dělá mi to obrovskou radost, no, že můžu takhle někomu pomoct s poníkem, prostě když můžu, tak jsem tak ráda. Takže zase mám jenom prostě chtěla takhle rychle upřesnit, když to edituju, aby tady nevznikly nějaký no, jak jsem říkala, představy o tom, co se děje nebo neděje. Pokud vás cokoliv o něm zajímalo, tak se klidně na to zeptejte v komentářích a já vám na to odpovím. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Každopádně, já vám teda strašně děkuji, že jste to dokoukali takhle až do konce. A pokud se vám video líbilo, tak budu ráda za like a odběr, pokud jste tak neučinili. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Pa, pa!